A to se mě líbí. Ty jste zděl hubu jak zubá, člověče. Škoda, že se Iva není. Jak ty to? Já jsem myslel, že to je úzký, člověče. Budeš tyhle jako... Ty měli větší čísla. Ale mohli být ještě větší, mohlo. Ale je to dobré. Nemohu. To už nejde, jo, my dvě. Výborně. Už se za dědečka. Ještě mě vymáčkni jebáka. Počkej, kolik ti je, aby ti nezebrali důchod, až to dám na video. Nám už to neberou. Mě odjezd. To se nedá udržet. Tak to utří. Už proto máš utřít. Kde pak se A to to sežene věděla, s to je takovou dobrý. čepičkou? Prosím? Kde se to sežene s takovou čepičkou? Prodávali to Boskovici, měli tam barevní a víc barev a to, a bílý. Až proto šli, tak už měli jenom Tady mám to plombu. číslo. To by bylo lepší volnější, že? Asi jo. Ty oni se namaluje, protože Vietnamci už normálně nejsou, už jsou líně svině, už to nechcou namalovat. Ani. Ne, to. Vystavit, ty což... Co tam máš za ten obrázek, že jsem se No to dám na Si YouTube. ještě trenky od toho Rymka. Ale jo, jo. Na to máš dlouhý spodňáry. Mládí jsem se Učil obařem. jezdit vínou, Jezdí s trákařem. Kopat hroby byl můj Ideál. Co se ti to stalo s dědečkem? Já ho vezmu v pondělí do Černovic, neboj. Já jsou normální. Nebo jedno za měsíce za Oni jsou blbí. Já vidím všechny dvakrát. Který že je v pořadí, dědo? Ještě vám ukážu. Baran hledá potravu. Varan. Liduš, to jsem nebyl já, to pravda. Jo, to jsem byl já, to zase byl pravda. Jo, už něco děje. Tehdy mě dali pempersky, ale takový, to oblíkl. Jo, to jsem vypadal jako. To byly dospělácky, to mě dali holky v domově. No. To jsem sál normálně 3 dny a nic. A božala jsem, se koupila. To pak lili a byli v Čechách západu. To máš skvělé tu nás, ne tam. Mě bolí asi ruka. Za krkem bolí, když onanuješ. Když se furt díváš, že si nikdo nejde. Kaktus. Na zdrowie. Na zdrowie. Natoč to, ne? Co asi dělám? Ty to točíš? Ne, já tě vytočím, počkej. Pojď, co jsi dal do rodiny. Ty vůbec! Anděli!
když někdo klepe na tu bránu, já svatý Petr říkal, co je? Jaký pak co je? Říkal se, prosím, ne? Kurva, zase učitelka. Jo. To víno, to má dneska grát. Zase tě běž. Ale já ještě nejsem pomočenej. Ale my už jsme pomočili. Já ne, já jsem byla. Ty máš dobrý držák. No má dobrý držák. Ještě jo. Jo. Ještě někoho na trysku. Co? Malýho nebo starýho? Starýho. To jsme měli učitela jako hudební výchovy. Já mu vždycky říkal, děcka, když budeme zpívat, jo, tak musíte naladit. My se pak zjistili, že je to učitelka. No někoho to. Vajíčka nestáší. Mám, ale nestáší. Tak přišli na tým kohotem a říkali, novinář nám přišli. Tak jsme se dozvěděli, že vaše slepice nesla obrovské vejce. Ano, to je pravda, nesla obrovské vejce. A co hodláte pro to dělat? Rozbiju hubu psrosovi. Tak se i